Ahoj děti, jsme na straně 14 a nyní nás čeká třetí cvičení. Krátké kratičky zadání. Ano, počítej. Já si myslím, že první sloupeček úplně v pohodě, druhý sloupeček no. Tyhle příklady jsme už dělali do 20. Já vám trošku pomůžu. Takhle šipkou. Takhle šipkou, takhle šipkou, někomu možná už teďka dochází. Tady dám takhle šipku. Pozor, tady dám takhle šipku. A tady dám takhle šipku. Tak, a já si myslím, že jako nápověda to úplně stačilo. Prosím, přerušte video a za chvíli si samozřejmě řešení porovnáme. A je to, tak říkejte. 60 plus 40 rovná se 100, 40 minus 20, 20, 10 plus 30 40. Tak a teďka, na co vám byla na ta šipka? Od kterého čísla odečtete 80, abyste dostali výsledek 20? Pomůže vám odzadu sčítání 20 plus 80, a vy už říkáte, že to hledané číslo je 100. Jdeme dál. Ke kterému číslu přičtete 30, abyste dostali výsledek 60? Zase vám pomůže odzadu, ale tentokrát u sčítání vám pomáhá odčítání. 60 minus 30 rovná se 30. Tak a tady odzadu je tady sčítání, tak přičteme 50 plus 40 rovná se 90. Máte to taky tak? Tady. Jak vám pomohla šipka? Zase odzadu jste odčítali 90 minus 30 rovná se 60, takže 30 a kolik chybí do 90? A 60 chybí do 90 a tady pozor. Všichni si pomáhají odzadu tou opačnou operací, ale tady si odčítání pomáhá samo. Takže 10 minus 0, rovná se 10. Takže tady 10 bez 10 je 0. No a tady 80 minus 70 rovná se. 10, 70 plus 10 rovná se 80. Tak, tady se to muselo trošku propočítat. 70 plus 20 rovná se 90. Bez kolika rovná se 30, bez 60. Tak a ten poslední, tak tohle musím vymazat. Rovná se 50. A kolik chybí do 100? 50. Kontrola, všechno svítí zeleně. Tak, zvládli jsme to všechno. Bezvadný, třetí cvičení za námi.